Nádherný den vám všem, srdečně vás zdravím, vítám u dnešního vzkazového videa, výkladu, který, jak již mnozí víte, je vždy nadčasový, může pro vás mít nějaké důležité sdělení vždy ve chvíli, kdy vás osloví, kdy si vás najde. Já vás zdravím z celého srdíčka, věřím, pevně věřím, že se máte dobře a že takové ty životní výzvy, které často přichází, zvládáte s grácí, s noblesou a že se tím nenecháváte vykolejit, ač vím, že někdy k tomu všichni tak trošičku máme nakročeno. Pojďme se teda podívat. Karty mě přitáhly, přivedly. Tak vždy věřím, že i se to potvrzuje v komentářích, že vždy výklad pro někoho je, že se ty věci udějí. Proto v tom vidím velký smysl, že vždy se v tom někdo najde a můžete dostat nějaké pro vás důležité informace. Moc si vážím vaší přízně, vaší účasti zde. A těší mě ten čas strávený společně s vámi. Tak pojďme na samotný výklad. Co tady má dneska zaznít? Jakou energii nejdůležitější tady mám zmínit? Co se odehraje? Co se bude dít? Jaký vzkaz zde aktuálně mám předat? Co je důležité vědět? Spravedlnosti. To jsou silné energie hned v úvodu. Smrt. To cítím energeticky. Dobře, tady ty vyskočily. A vůz je na konci balíčku. Sedm mečů, pět minc. Tak dobře, no. Tak to téma. Opět to asi nebude pro každého z vás. Jako vždy tomu tak je. Tady někdo z vás měl opravdu něco zásadního pochopit, něco si uvědomit, tak se mi tak jako chce říct, udělat si pořádek v životě, což teda s tou kartou spravedlnosti smrti si troufám říct, že se již odehrálo, či ještě odehraje. Prošli jste si obrovským tlakem. Bylo to období velkého nátlaku s člověkem, který se mohl jako jevit jako velmi osoba, která ví, co chce. Nicméně ty činy a to konání tomu naprosto neodpovídalo. Toto je velmi výklad o ženě nebo o ženách, které se uzdravují, uzdravují svoji podstatu a své emoce, způsobení člověka ve vašem životě, který
byl svým způsobem asi hodně sobecký, konal, jednal pouze pro sebe, pro své blaho, bez ohledu na druhé lidi. Já tady cítím totiž nějaký hlubší podtext toho vzkazu. Si ten vůz dám takhle tady k vám, protože cítím, že tam patří. A proč toto se tady ukázalo, tato energie? Ono to asi bude pro někoho z vás, kdo toto prožívá. Či prožíval, jedná se opravdu o spojení s člověkem, který vás může dlouhodobě udržovat v nějakém napětí, pod tlakem, v nějakých slibech, ale je tam hodně rozumové nastavení a cítím nekonání. Může tam být tedy i silný vliv rodiny, pracovního prostředí nebo vyloženě zadanosti. Je tady někdo z vás, komu to ubližuje, komu to rozervalo srdíčko na cáry. Už jste se tak jako odevzdali nebo vzdali nějaké ty snahy, to tady je hodně cítit, ale je to i pro ty z vás, kteří to mají prožité, uzavřené, uvědomili si, že toto naprosto nekoresponduje se zdravou rovnováhou ve vašem životě. Toto se tady skutečně děje. Mnozí hledají v takových spojeních ty duchovní vazby a tak dále. Já je určitě nepopírám, ale v první řadě, co tady cítím, ač to sebe víc bolí, tak se to vždycky dělo nebo děje proto, aby vy jste něco zásadního pochopili, abyste si uměli zdravě nastavit hranice a zdravě rozhodovat sami za sebe, co s vámi rezonuje, co chcete a co nechcete. Ti z vás, kteří toto mají ukončené, jste tady na velkém posunu, na posunu do velikých životních změn. Ano, můžete být sami, mnozí z vás, kteří se na tento výklad napojí, a mohu zde mít i lidi, kteří dlouhodobě setrvávají v něčem nevyhovujícím. Může tady být žena, která si připadá být spíše jako matka svému muži či partnerovi, že má vedle sebe nedozrálé, nedospělé dítě. Nemusí to být jenom partner, může to být kdokoliv, může to být rodič, může to být šéf, může to být klidně bratr, někdo, kdo se vás tak jako snaží pod tlakem, chce se mi říct, zpracovat, klidně i někdo z rodiny. Přitom ten člověk jako může sám být velmi omezen v tom, jak je schopen se třeba postarat. Je to tady jako takové, kdy někdo tlačí obrovskou silou na druhé lidi, potřebuje pozornost, potřebuje péči, potřebuje jako zpracovat ty druhé lidi, aby zde pro něho pořád byli, ale ta zpětná vazba ze strany tohoto člověka zde není. A můžete tyto zkušenosti mít opakovaně, obzvlášť pokud jste žena. To tady cítím velmi, velmi výrazně. Někteří z vás se tady budou vydávat na nějakou cestu, nebo ten vůz i značí právě to, že už se připravujete na té devítce pohárů otevřít se těm změnám, že už jste velmi uzdravili vaše emoce, začali jste si naslouchat, máte se rádi a uvědomili jste si svoji hodnotu. Tou změnou tady bude to, že v nejbližší době opravdu budete, pokud jste žena, pánové si zase otočí, ale tam to může být trošičku jiné, protože pokud jste muž, vyzrálý, stabilní muž, potkáte velmi silnou dámu, která je velmi moudrá, má mnohé zkušenosti, je změnám otevřená, ale nenechá sebou
vorat a vláčet, lidově řečeno. A toto je opravdu jenom pro silné muže, kteří nechtějí ženou manipulovat, ale chtějí tvořit zdravou podstatu. Nemusí to být jenom vztahové, já to vůbec netvrdím, ale přichází tady velmi brzká komunikace, seznámení a může souviset s nějakou důležitou cestou, ale i stěhováním. Já tady cítím, že padne v nejbližších dnech nebo u někoho z vás týdnech nějaké zásadní rozhodnutí, které bude velmi změnové. Jak kdybyste něco hodně zásadního, co vás třeba provázelo dlouhou dobu, opravdu odkládali do té minulosti. Ještě si dáme kartičku na eso mečů. A pokud jste žena, abych ještě dala i vám zpětnou vazbu, tak vy tady opravdu potkáte člověka na úrovni, který je přirozenou autoritou. Je to úplně něco jiného, než to, co jste poznali, kdy ten člověk tou autoritou pouze chtěl být, ale jeho konání, jednání tomu naprosto neodpovídalo, tak tady toto je i člověk, ke kterému vy jako žena pravděpodobně budete cítit určitou úctu nebo respekt. Nemyslím tím, že máte k někomu tupě vzhlížet, dávat ho na piedestal, vždy tam musí být rovnováha, ale tady u toho člověka bude důvod. Bude opravdu důvod, protože je to někdo velmi vyzrálý, stabilní, má jasně postavený ten žebříček hodnot. Velmi brzy tady s někým takovým budete v propojení. A v komunikaci. Může přijít opravdu i nějaká pozvánka, to může být jako cokoliv, pohovor, nějaké setkání, něco, co souvisí s komunikací, nějaké kurzy, může to být pozvání opravdu i na schůzku, na kávu, ale ještě soud tady máme. Tím, že se tady někdo rozhodl nebo nacítil se takovéto, tak toto pro mě opravdu už není to, co zde bylo v minulosti. Je tady, jako vnímám, tady vyladěnou opravdu míru sebeúcty, sebelásky a zdravě nastavené hranice. Takové jako odpoutání se od toho, co vám opravdu škodilo, co vás ubíjelo, co vás stahovalo na dno. A tím, že jste tady očistili tyto bloky z vašeho života, nebo to uděláte, možná se někteří z vás k tomu chystají, nebo to se to děje již delší dobu, protože to nejsou procesy na týden ani na dva. To tady může jako trvat několik měsíců, u někoho z vás i několik let, ale tady jako vnímám, že opravdu nastal čas, že vy už jste připraveni na tu změnu, otevřít se něčemu novému. Vy, kteří cítíte, že ještě tam nějaké střípky chybí, tak k tomu zcela určitě dojdete. To tady vnímám. Někdo z vás tady dostane nějaké úřední zprávy, které se týkají právě uzavření nějakého velmi náročného cyklu a věci se dávají do pohybu velmi rychle. Vy, dámy, budete schopny otevřít své srdíčko opět, možná po dlouhé době. A pokud se napojí pánové, potkáte tady velmi laskavou, citlivou ženu, která ale, chce se mi říct, není hloupá, má, nebo naivní, spíše bych řekla. Má již mnohé prožito, je laskavá, empatická, srdečná, milující, ale není to žena, která by žila ještě v
tom přesvědčení, že si lásku musí zasloužit a vybojovat. Takže se mi tady rýsuje velmi hezké spojení, kdy vy i jako žena si konečně budete moci dovolit být ženou, být citlivá, být emocionální, protože tady k vám opravdu přichází velmi jako schopný, silný muž, takový ochranářský. No a ano, a přichází naprosté odpoutání se od těch rádoby vztahů, rádoby nabídek, které se sice nějak jevily, ale nikam se neposouvaly. Byli jste jako v pasti. Byli to lidé, kteří vlastně přišli do vašeho života, aby nejenom vás něco naučili, tak je to vždy, ale především proto, aby poukázali na to, jak vy sami sebe hodně limitujete a omezujete v tom, co můžete v životě mít a co nikoliv. Jak kdyby se tady úplně rozrušovaly nějaké, odstřihávaly nějaké staré vazby s těmi povrchními jedinci, nezralými, mileneckými vztahy. Taky ty lidi tam nebyly náhodou, protože toto se hodně jako týká žen, které i vstupují do vztahů, které nemají ten zdravý potenciál toho zdravého vývoje. Přátelství s výhodami, neuzavřená minulost, neodpoutaná minulost, jo, trošku jako tady vnímám někoho, buďme k sobě upřímní, kdo si tak jako naběhl na vidle, možná tam byl, ano, člověk, který vám něco skrýval, něco tajil, vy jste se pak do toho vztahu ponořili, byly tam ty emoce, byly tam city, bylo tam srdíčko a nedařilo se vám dlouho odpoutat. Ale to mi jde teda hodně do té minulosti, což je fajn, takový jako konec uvěznění a dostáváte se tady na úplně jinou úroveň. Ještě něco. Ještě poprosím na vůz. Někdo z vás už toto velmi cítí ve svém energetickém poli. Věci jsou opravdu v pohybu. Nějaké podstatné rozhodnutí a může se týkat opravdu změn, zásadních změn a nemusí to být jenom jedna životní oblast. Ono to totiž vždy tak bývá, že to jde v ruku v ruce. Jakmile vy něco uzdravíte u sebe, v sobě, začnete si uvědomovat, no ale ta moje práce, já se necítím být dostatečně ohodnocená a tak dále a tak dále. Nechci žít někde, kde mi není dobře. Jo, tady mi jde těch změn vícero. Nějaké důležité opravdu rozhodnutí, ale u někoho z vás tady vyloženě vnímám. Na to bych chtěla poukázat, že vás i čeká zásadní životní rozhodnutí pro váš další život, a to v souvislosti se vztahy. Jestli vy znovu přijmete příležitost od někoho, kdo se buď bude jevit jako ty lidi, o kterých jsem hovořila, kteří vyžadují úctu a respekt, ale absolutně dle toho nejednají, buď to bude ten samý člověk, kterého znáte, nebo někdo mu velmi podobný, kdo sám má svá obrovská přesvědčení nebo je v něčem zainteresovaný, tedy ten zdravý vývoj tam příliš není možný, zase by vás to stahovalo, anebo ten silný člověk, který je opravdu připraven. Mě to tedy tady hluboce žene do toho odpoutání.
odpoutání od těch energií, které vás blokují a brzdí, ale to už je čistě jenom na vás, tady toto, ale i tohle rozhodnutí tady cítím v nejbližších opravdu dnech či týdnech. Ještě si tady doplníme. Máme tady tři hole. Takže mě to tady skutečně vede k odklonu, k otevření se nové příležitosti, na nic, na nikoho nečekat, nebát se těch změn. Já vím, že mnozí z vás je třeba dlouho přejete, nic nepřichází. Ono, když nepřichází, vždy se tam na pozadí něco děje. Přestože vy to nemusíte vidět, můžete to energeticky cítit a tady ty věci se skutečně dají velmi rychle do pohybu. Ale abych byla upřímná, absolutně mi to tady nenapovídá k něčemu se vracet, někomu dávat další opakované šance nebo se trvávat někde, kde ten vývoj prostě není, kde se to nehýbe, kde se cítíte jakkoliv svázání, kde vás to ubíjí, vysává nebo nedej bože i bolí. Tak tam mě to rozhodně nevede, že by se někdo z vás měl vracet, protože někteří z vás už i tady poznali takovou osobu, která je velmi inspirativní. Už můžete být i propojeni, můžete být v komunikaci a některým z vás to tady velmi brzy jde. Máme eso mincí na konci balíčku, takže tady může skutečně být i změna pracovní nebo v tom nastavení ohledně hojnosti. Zasloužím si hojnost a dovoluji si. A s tím může přijít opravdu i změna ocenění vaší práce, přechod do nové práce. Ale rozhodně se tady otevíráte změnám, které budou dlouhodobé, měly by být stabilní, měly by být v souladu s vámi a velmi tady vnímám takové zdravé, sebevědomé rozhodnutí. Působí to na mě takovým jako plynoucím dojmem a vnímám, že to rozhodnutí uděláte správně, to nejlepší pro vás. Ale jak kdyby ještě tady někdo chtěl vystrčit drápky, možná z té minulosti nebo taková nějaká osoba vás tam může stahovat dolů, nemusí to být ani partnerské, ale je to takový opravdu někdo, kdo kdo jak kdyby od všech očekává mateřský přístup, kdo se může jako chovat jak malý kluk, dejme tomu. Asi jo, takhle bych to nějak řekla, protože to zas bude u každého z vás trošičku jiné. No tak tady to bude úplně teda jiný level s tím, co vám jde do života, koho máte potkat a s kým velmi brzy budete komunikovat. A hodně mi to tady tedy jde i může tam sehrát roli vůz, cesta, nějaký autoservis, může tam sehrát roli třeba i nákup auta nebo nějaká nenadálá cesta, pozvání někam. To tady velmi cítím. A u někoho z vás skutečně i to stěhování nebo přesun do nové práce. To bude zase různé, ale rozhodně věci se dávají do pohybu. Někdo z vás tady bude řešit nějakou novou nabídku, novou příležitost, která bude velmi lákavá. Rozhodněte se opravdu pro sebe, to, co s vámi souzní a to, co vám dělá dobře. Ale je tady naprostý jako odklon od toho, co vám ubližovalo, co vás svazovalo, co ve vás vyvolalo velmi hlubokou přeměnu, ale jak kdyby nastal už opravdu čas na té trojce holí, otevřít se těm novým příležitostem, tam, kde to teče, tam, kde to proudí, tam, kde se to děje, nikoliv tam, kde to stagnuje, kde možná stále čekáte na komunikaci, na nějaké rozhodnutí, na nějaký posun. To tady cítím jako sdělení, které jsem měla dnes předat.
Moc se těším na další chvíle s vámi strávené. Přeju vám překrásné dny, užívejte sluníčka. A komu z vás se toto blíží do života nebo se to již děje, tak velice gratuluju a těším se s vámi a opravdu neblokujte se, prosím, ani vy, těmi nějakými omezujícími, limitujícími přesvědčeními a tím strachem. Na to nemám, to nezvládnu, to se nepodaří. Proč by takový člověk chtěl zrovna mě? Jo, může to tam někomu z vás běhat, ale to způsobuje mysl. Vy jako duše máte na vše, za čím se rozhodnete jít, takže se nenechte tou myslí opravdu blokovat, protože toto se jeví být naprosto podstatné a změnové pro dění, pro další dění ve vašem životě. Mějte se nádherně, byla jsem s vámi moc ráda a mám vás moc ráda. A už teď se těším na vás příště. Krásné dny.